Pokračování takzvaného milostivého léta, tentokrát od září do listopadu. Ministerstvo spravedlnosti navrhlo další možnost pro dlužníky obcí, zdravotních pojišťoven anebo třeba dopravních podniků, jak se zbavit exekuce pouze splacením původního dluhu. V prvním kole na přelomu roku lidé ušetřili na úrocích a dalších poplatcích přes 1,5 miliardy. Ze čtvrtmilionového dluhu stačilo Josefu Odstrčilovi zaplatit jenom 40 tisíc. Do exekuce ho dostal dluh za nájemné starý 17 let. Každý měsíc jsem platil 2 tisíce na tu jednu exekuci a na tu druhou mi stravovali z důchodu. Ještě před milostivým létem tak zaplatil 6x víc, než kolik činil původní dluh. U pražského dopravního podniku byl průměrný rozdíl mezi nezaplaceným jízdním a dalšími poplatky dokonce desetinásobný. U necelých 14 tisíc exekucí tak lidé díky milostivému létu celkem ušetřili skoro 150 milionů. My jsme do dopravního podniku získali tímto způsobem zhruba 14,5 milionu korun, které bychom buď nezískali, nebo bychom je získali v daleko delším časovém horizontu. I díky pozitivním reakcím věřitelů chce vládní koalice po dohodě s opozicí akci od 1. září zopakovat. Dlužníci budou mít opět šanci splatit pouze jistinu, spolu s paušální odměnou pro exekutora. Ta se oproti prvnímu kolu zdvojnásobí na 1815 korun. Nám to přijde spíše zase vymýšlení nějakých částek. Měli bychom vlastně v podstatě se držet toho našeho exekučního tarifu. Novinkou druhého milostivého léta je jeho prodloužení pro každého, s kým nebude exekutor komunikovat včas. Co si ten dlužník veme na exekutorovi, když mu místo za 15 dnů odpoví za měsíc a on mine tu lhůtu milostivého léta, která je od do. Vláda chce novelu poslat do sněmovny během dubna s návrhem, aby ji poslanci schválili zrychleně už v prvním čtení a mohla tak začít platit od července. Ani druhé milostivé léto se nebude týkat daňových nedoplatků nebo pokud ze správních řízení. Takovou možnost chtějí poslanci schvalovat až příští rok. Stát si může dovolit odpustit to často dramaticky narostlé příslušenství. Nicméně o tu jistinu ten stát nepřijde. Daňové a správní milostivé léto by pak mohlo začít v polovině příštího roku. Pavel Šetr, Česká televize.